Roman, známý jako Biš, začal na YouTube kolem roku 2014-2015. Od té doby založil několik kanálů, hlavní kanál ByJeffyShell, vedlejší kanál pro reakční a dokumentární obsah Biš a kanál taky Biš určený pro klipy ze streamů a gameplay, dříve zaměřený na Minecraft. Taky Biš má dnes přes 400 000 odběratelů a více než 200 milionů zhlédnutí. Jen v posledních měsících vydělává odhadovaně 46 277 000 korun českých měsíčně. Na kanálu sdílí reakční videa, dokumentární série, například o neznámých místech Česka, nebo Seniori challenge, a jednou za čas i herní videa. Snaží se o různorodý a kvalitní obsah, což mnozí hodnotí jako jeho silnou stránku. Objevil se také v podcastu Hana jede, kde mluvil o budování úspěšného kanálu, tvorbě pro generaci Z, tvůrčích krizích a příjmech z YouTube. V rozhovoru na Spotify popsal, jak začínal, podporu rodiny, co se naučil při natáčení dokumentů a i spolupráci s dalšími YouTubery jako Fizzy či Steak. Na hlavním kanálu má nyní kolem 319 000 odběratelů a celkem přes 75 milionů zhlédnutí. Zmíněny byly i kontroverze, například podezření z dluhu vůči YouTuberovi Steakovi, cirka 250 000 korun českých, které ale sám popřel. Streamuje pod jménem ByJeffyShell a občas 1,50 m na Twitchi provozuje interaktivní chat, jehož moderátoři jsou známí tím, že velmi aktivně mažou zprávy, někdy až 87%. Prodává merch Nejsem milionář, který je populární mezi fanoušky. Spolupracoval s dalšími tvůrci, například Fizzy, Steak, Mori, a býval aktivní i na Minecraft serverech jako Mine. Vážnější konflikt proběhl s Morim, protože Biš řekl o Morim krutou pravdu, a to, že je tlustý ožralý prase. Děkuji za zhlédnutí videa, dejte like a odběr a čus.